Krásné nedělní dopoledne, to je úžasný každou neděli. Minulou jsem nebyl, to byla výjimečná neděle, kdy jsem byl jinde. Ne na golfu, ale jinde. A každou neděli, tak jak to mnohokrát říkám, že se těším tady na to setkání, protože je to setkání, kde můžeme být a scházet se kvůli tomu očekávání, které Bůh do nás vložil. Očekávání na jeho přítomnost, s kterou když se setkáme a která když se dotkne našich životů, tak vám chci říct, že je mocná jeho přítomnost naše životy dělat jiný. A to je moje zkušenost od začátku, když jsem hledal Boha a pak když jsem se s ním osobně setkal a jeho přítomnost se takovým mocným způsobem dotkla mýho nitra, že prostě se tolik věcí změnilo najednou takhle, ale Pán Bůh, protože mě má rád a chtěl mě vzít do té školy následování jeho a školy života, tak některé věci, které byly potřeba změnit, tak nezměnil, protože chtěl, abych prošel takovým procesem života, kdy den za dnem se budu moct od něj učit. A víte, ještě jsem neskončil, nebo on se mnou neskončil, protože pořád ještě je to Bůh, který mě vyučuje, který mě vede, pokud se nechám vést, a který mě neskutečně miluje. A je to Bůh, který tebe miluje. A my když jsme dneska zpívali tu chválu, myslím tu předposlední, tak tam se zpívalo něco v tom, že jeho chceme následovat, že za ním chceme jít, že chceme jeho hledat každý den. A chci vám říct, že během těch chvíle, kdy jsme zpívali tady tu chválu, tak Bůh se dotknul mýho nitra a měl jsem co dělat, abych nevytáhl kapesník, protože se opravdu dotknul a vzpomněl jsem si na to, jak mnohokrát jsem volal k němu, když jsem neviděl kudy kam. A chci vás pozbudit, že v tom, že je to dobrá věc, když nevíme, aby jsme volali k tomu, který nás zná. Který je ten, který říká, že on, když k němu budeme volat a nebudeme hledat svoji moudrost, ale tu moudrost od Boha, že bude napřimovat naše stezky. A vybavil se mi, já jsem to utíkal hledat do šatny, protože tady byla tma, neviděl bych na to ani s brýlema, ale vybavilo se mi pár veršů, nevěděl jsem, kde to je, ale je to Žalm 40 a já bych vám to chtěl teď přečíst a dobře poslouchejte. Je tady napsané, že když jsem o pomoc volal, on naklonil ke mně svoje ucho, aby mě slyšel. A když jsem k němu volal, on mě vytáhl z jámy zmaru, z tůně bahna a postavil mé nohy na skálu a upevnil moje kroky. Víte, to je to, co Hospodin připravil pro každého z nás. Protože mnozí z nás, asi každý z nás, když bychom přemýšleli o životě, který jsme žili nebo možná žijeme, tak máme za to, že někdy žijeme v tom bahně. Že někdy prostě to, co žijeme, že se z toho nějak nemůžeme dostat dál a že je bahno, který nás drží a nemůžeme z toho vyjít. A tady je napsáno, že když jsem volal k Hospodinu, on mě vytáhl z toho bahna, postavil mě na skále a upevnil moje kroky. Přátelé, Bůh je takový. A proto ho tolik hledáme a potřebujeme. A proto svět, který je kolem nás, hledají Hospodina, kterého mnozí z vás jste poznali. Akorát mnozí z nich ještě nevědí, že to právě on, který je mocný, tady to udělal v našich životech. Aby nás vytáhl, aby nás postavil na skále a upevnil naše kroky. Je únor a to je to, co potřebujeme zvlášť, protože mluvíme o manželství a věříme tomu, že pokud nás Bůh zavolal, anebo pokud bych řekl spíš, že jsme se sami rozhodli žít v manželství, tak jsme se rozhodli o neskutečně dobrou věc, ale zároveň jsme se rozhodli pro neskutečně, jak to říct hezky, neskutečně složitou, nesnadnou věc. Ale chci vás pozbudit v tom, že to, že to je nesnadný a to, že jsme udělali ten krok víry, kdy jsme si mysleli, že ten krok uděláme a manželství, že je taková
taková procházka růžovou zahradou, že jsme většinou poznali, že to tak není, ale že se to z toho může stát. Protože když jsme se rozhodli žít v manželství, tak jsme se rozhodli především, a to chci, abyste si dneska snad jediné zapamatovali, odnesli, že jsme se rozhodli z toho, s kým jsme se rozhodli žít v manželství, to je moje Alice tady, takže jsme se rozhodli milovat toho člověka a pomoct mu, aby to, co Bůh do něj vložil, všechna ta obdarování a čím ho udělal a co tam bylo skrytý, aby jsme mu pomohli všechny ty věci najít, aby jsme mu je pomohli obživit a pozvednout, aby jsme ho podporovali v tom, čím skutečně Bůh ho chce mít. A v tom je ta láska, kterou Bůh do nás vložil, protože bez té jeho lásky to hodně, hodně, hodně bude pokulhávat. A takže pokud jste do dneška žili v tom, že jste se rozhodli žít v manželství, protože jste měli za to, že s vaším partnerem vám bude o něco líp než bez něj a jenom očekáváte a hledáte to naplnění pro vaše životy, tak vám chci říct, že to bude hodně, hodně moc pokulhávat, protože váš partner vám to vaše očekávání není schopný naplnit. A chci jenom, abyste dneska zkusili přehodit něco v hlavě, abyste přemýšleli o tom, čím můžete a jakým způsobem můžete vašeho partnera v tom vztahu, pokud jste se rozhodli v manželském vztahu žít, abyste se rozhodli ho pozvednout, přidávat mu hodnotu, milovat ho každý den, takovýho, jaký je. Takže se ho nesnažíme předělat, ale milujeme ho takovýho, jaký je. Víte, já tak, jak jsem často s lidma, kteří se chtějí brát a vstupují do manželství, tak jsou takový dva příběhy za ty poslední 3 roky, které byly pro mě hodně silné v tom, že většinou je to chlap, který mi říká, já se žením a v tom prvním manželství se mi podařilo během 10 let tu manželku změnit ke svému obrazu. A já jsem se optal, a co bylo pak? A on říká, pak odešla. A pak si bral nějakou jinou a on mi říká, nejsem si jistý, jestli se mi tady tu druhou podaří předělat k mému obrazu. A já jsem mu říkal, to ani neskoušej, protože jestli chceš, aby tvoje manželství vytrvalo, bylo dlouholeté a hodně dlouho vytrvalo, tak se o to vůbec nepokoušej, protože jestli se začneš jak pokoušet a budeš stejnou věc dělat, jak v tom prvním manželství, tak pravděpodobně budeš vidět, že ti to úplně nejde a budeš vidět, že tvojí manželce se to nelíbí. A tak můžete brzy skončit. Víte, o manželství si potřebujeme udělat takový obraz. A my, když jsme se s Alicí brali, tak už před svatbou jsme se bavili o nějakých věcech, o nějakých takových základních věcech. Hodně jsme se bavili o naší budoucnosti a takovou tu představu pro naše manželství jsme nějak si tvořili a takový nějaký obraz jsme tomu dali. A vím, že jsme se spolu bavili o tom, že chceme stát vždycky jeden za druhým. Že pokud budeme mít děti, tak zvlášť v tom období, kdy máme děti, že potřebujeme stát jeden za druhým, protože to tak potřebujeme udělat, aby jsme zůstali tak silní spolu. Druhou věc, kterou jsme si tehdy řekli, a bylo to taky, se to týkalo dětí, ale taky se to týkalo hodně nás, jsme si řekli, zkusíme jednu těžkou věc. Zkusíme se před dětma nehádat. Ne, že by se naše názory někdy nestřetávaly, ale věděli jsme, a také jsme se bavili s rodinama, že někdy děti, když vyrůstají v tom, když je to tam tak napjatý a někdy ty slova, které se nevybírají a lítají tam a někdy nejen slova, ale sem tam letí něco jiného, Někdy děti mají za to, že oni jsou ty, kvůli kterým to je. A my jim potřebujeme připravit prostředí, aby se cítili dobře. A takže jsme na sebe vzali takovou těžkou úlohu, o které jsme ale mluvili. A když mluvíte o věcech a o takové té představě pro vaše manželství a mluvíte o tom spolu,
tak je pro vás jednodušší v tom nějak být lepší a lepší a nějak na tom pracovat. Pokud na tom nepracujete a nebo nemluvíte o tom, tak nevíte ani o čem, na čem pracovat a co utvářet. A pak to manželství může být takový, že sice máte jednu střechu nad hlavou, ale nevytváříte ve skutečnosti nic, co by mělo tu společnou hodnotu. A třetí věc, kterou jsme si s Alicí tehdy řekli, týkala se také toho, asi toho, ty první části nebo toho prvního období v našem manželství, kdy naše děti byly malé a nějak rostly, tak jsme si řekli, že co se týká výchovy dětí a toho, jak se na to díváme, že budeme hodně, hodně důslední. A v té době některé rodiny a manželské páry, které žili kolem nás, tak nám říkali, ty Dobroslavy, Alice, spíš mě to říkali, ale říkali, vy jste přísný na svoje děti. A my jsme říkali, my nejsme přísní, my jsme jenom důslední. My chceme, aby věděli naše děti, že naše slovo, když vyrůstají, že naše slovo platí. A víte, jak to bylo? Já jsem jednou něco řekl, když neposlechli, tak jsem to řekl ještě jednou, ale pak to nebylo tak, že jsem počítal, hele, napočítám do tří a jestli neposlechneš, tak prostě bude zlé. A já to slyším dneska mnohokrát, protože jsme si zvykli v rodinách a to posunout někde dál a řešit to nějak jinak, ale naše děti věděli, že po druhý jsem napomenul a po třetí to přilítlo. To bylo i tak jednoduchý. A my jsme se nemuseli s našima dětma přetahovat o něco, protože oni věděli, že jestli bylo po druhé, takže já už jsem po třetí neříkal, že po třetí jsem vzal proutek a bylo to. Víte, když máte děti malé, tak je naučíte respektovat vás jako rodiče, ne kvůli tomu, že oni někdy nerozumí, jakoby, proč je to tak nebo tak, ale oni si dobře pamatují, že po druhém napomenutí je něco, co je nepříjemné a oni kvůli tomu jsou schopní to udržet, takže už nejdou dál a nemusíte se s nima přetahovat. A takže to bylo takový hezký období s Alicí, kdy jsme se spolu učili starat se o naše děti a zároveň nám to pomohlo být takovým skutečně týmem, který spolupracuje na mnoha věcech, které se nás v té době týkaly. Já bych přečetl, protože potřebujeme, věřím, i takový obraz k našemu manželství a já bych přečetl to, co rád čtu a jeden takový odstavec Bible, který čtu každý rok několikrát a znovu se k němu vracím a znovu beru to ubezpečení pro sebe od Boha, který mě tolik miluje a znovu, možná už to ani nečtu, ale připomínám si ty verše, protože věřím, že to je Boží pohled, nebo že je to něco, co je v Božím srdci pro můj život, pro to, abych se cítil jako ten vychovávaný, možná trošku nevychovaný ještě, protože pořád jsem v té Boží škole, ale jako ten skutečně milovaný Boží syn, kterýmu se bude dařit, pokud Hospodin bude ten, kterým budu podávat a podřizovat svůj život. A v prvním žalmu je napsáno, že dobře se bude mít člověk, ať je to holka nebo kluk, ať je to žena nebo chlap, který si oblíbil Hospodinův zákon a nad jeho zákonem přemýšlí a rozjímá ve dne a v noci. Víte, já si vzpomínám, když jsme si s Alicí kdysi psali a my jsme spolu ještě v té době nechodili a ona mi napsala na vojnu tolik dopisů, že jich mám takovej štos a jsem tam, když jsme na baráku, tak je vytáhnem a večer máme takovou romantiku u vínka a některé ty dopisy si čteme. A já si vzpomínám, že když mě posílala na vojnu, tam nebylo nic o našem vztahu, tam ona neříkala, nepsala mi, jak mě miluje a abych jí byl taky věrný v tom, jako nějak, ale my jsme spolu nechodili, ale ona vždycky se mě ptala něco o tom, Dobroslave, jak to všechno zvládáš na vojně, jak ti to jde, jak v těch tlacích, v kterých seš dneska, jak se ti daří být svědectvím a světlem o tom, že v tobě přebývá a žije Kristus.
A já když jsem jí psal nějaký dopisy zpátky, já jsem jich nenapsal tolik, ale bylo to podobná věc, že jsem se jí ptal na to, to že mě zajímalo, jak se jí daří, jak se má, byli jsme takový přátelé. A některé ty dopisy, které jsem od ní dostal, tak jsem si znovu večer vytáhl a znovu jsem si je četl a bylo to tak příjemné, že jsem věděl, že je někdo, že mám přítele, že mám kamarádku v té době, která se skutečně zajímá, která mě pozbuzuje v té mý cestě a tak mi přeje, aby se mi dařilo dobře, abych zvládal všechny ty věci, které jsou kolem mě. A jedním z takových dopisů, který jsem rád četl od Alice, tak je tady ten dopis. A vzáš tady ten kousek z prvního žalmu a tady je napsaný, že se mi bude dařit dobře, pokud si zalíbím, pokud si oblíbím, pokud ve dne a v noci se budu k tomu vracet, pokud se to stane něčím, co chovám tady v sobě. Protože mi to dává sílu jít dál. A tady je napsaný, že pokud se to tak stane, tak ten člověk, ty a já, který milujeme Hospodina, že budeme jako ten strom zasazený u tekoucí vody, který dává své ovoce v pravý čas, jemuž listí neuvadá a všechno, na co sahne, nebo tady je na všechno, co podnikne, se mu zdaří. A já vám chci říct, že Hospodin pro nás připravil neskutečný dobrodružný život. Že on nás vytáhl z toho bláta, postavil naše nohy na skálu a utvrdil naše kroky. To dělá, když jsme si oblíbili ten dopis, který můžeme znovu a znovu číst a brát z něho sílu, vědět, že on je ten, který je nadpřirozeným Bohem a který nás takovým způsobem povede. A pak potřebujeme udělat takový ten obraz pro naše manželství, protože je hezký vědět, že mě miluje Bůh, ale když jsem se rozhodl žít v manželství, tak potřebuji, ať jsem muž nebo žena, takovýto ujištění, že ten, koho jsem si vybral za životního partnera, že mu přináším lásku, že ho miluju, ale potřebuji sám taky vědět, že to není jednostranný, ale že je to i z té druhé strany. A já jsem si tady vytáhl takový citát z jednoho románu, kde jeden starý moudrý dědeček rozmlouvá zrovna se svojí vnučkou, která se neskutečně zamilovala. Víte, že když se neskutečně zamilujeme, že máme takový trochu růžový brýle? Že realita se trošku rozplývá, ale my vidíme přes ty růžové brýle, protože zamilovanost trošku zaslepuje, ale manželství to vám pomůže skutečně otevřít oči. A tady v tom citátu, kde ten dědeček mluví zrovna s tou svojí zamilovanou vnučkou, je napsáno: láska to není uspěchanost, není to vzrušení, nebo není to ani vyhlášení slibu věčné vášně. Není to touha spát spolu každou druhou minutu. Není to ležet v noci a představovat si, že on líbá každičký kousek mého těla. Ne, nečervenej se. Říkám ti pravdivé věci. Tohle je jenom zamilovanost, které je schopen úplně každý člověk. Víš, láska sama je to, co zůstane, když zamilovanost vyhoří. Tvoje babička a já jsme takovou lásku měli. Měli jsme kořeny, které navzájem prorůstaly a když všechny krásné květy z našich větví opadaly, zjistili jsme, že nejsme stromy dva, ale strom jeden. A chtěl bych, abyste si dneska, pokud žijete v manželství, nebo pokud se možná chystáte někdy vstoupit do manželství, chtěl bych vás pozbudit, abyste si možná tady ten obraz pro svoje manželství vzali. Jako měl ten starý pán se svojí manželkou, ten dědeček s babičkou, říká, naše láska byla taková, že ty kořeny tak prorostly a když všechny ty krásné květy opadaly,
My jsme si to doma s Alicí četli. A Alice říká, a myslí, že už nám všechny ty krásné květy opadaly? A já jsem říkal, ne, není to tak. Ale když všechny ty krásné květy opadaly, zjistili jsme, že nejsme stromy dva, ale jeden. Víte, já věřím, že to je nějaký obraz, který si můžeme vzít od našeho Boha, protože Bůh, když mluví, a Bible, když mluví o manželství, tak říká, že když jsme se rozhodli vstoupit do manželství, že jsme se rozhodli opustit naše rodiny, které jsme vyrůstali, a že jsme přilnuli k sobě a že jsme se stali až jedním, že není výjimečnější vztah, není bližší vztah, který můžeme tady na této zemi být, než vztah, který Bůh pro nás připravil v manželství. Ale potřebujeme tomu porozumět, že to tak je. A jestli tomu porozumíme a budeme v sobě nosit obraz toho stromu, kdy už to nejsou dva stromy, které pod jednou střechou nebo na jedné zahradě někde rostou, kousek od sebe, možná některé větve se malinko dotknou, ale je toho tak málo. Víte, Bůh říká, že a Boží slovo říká, a v tom dopise, který tady máme, je napsáno, že ti dva se stali jedním. Že je to až tak. A chci vás pozbudit, abyste o tom přemýšleli, o tom stromu. A když si vememe ten obraz, tak musíme vidět to, že aby to prorůstalo, potřebujeme mít věci, o kterých se spolu bavíme. Vytváříme spolu nějakou hodnotu toho vztahu. Už to není o tom, že se starám jenom o sebe, abych se měl dobře, ale starám se o moji milou, o moji manželku, o moji Alici, protože vím to, že když se budu starat o ní, když ji budu skutečně milovat, když mě na ní skutečně bude záležet, takže v tom vztahu to pomáhá tolik mě. Víte, já jsem slyšel Alici někdy, když si dávno říkat, a ona, myslím, že to v sobě má pořád, a ona říkala na jednom setkání, který jsme, mám za to ještě v Jihlavě, dělali pro manželský pár, ona říká všem chlapům, říká, pánové, pokud se skutečně naučíte milovat vaše manželky, tak vám chci říct, že se vám to stonásobně bude vracet do vašeho života. A my chlapi někdy potřebujeme porozumět tomu, jak přemýšlí naše manželky, jaké oni jsou, potřebujeme znát jejich potřeby, potřebujeme vědět, že jestli Bible říká, že máme být hlavou rodiny, že to neznamená, že máme najednou tu autoritu, aby jsme tam vládli a panovali a že všechno bude podle nás, tak jak mi to před dvouma rokama říkal ten jeden ženich, který chtěl vládnout a manželku proměnit ke svýmu obrazu. Ale ten význam toho slova být hlavou rodiny je, že Pán Bůh nám dává takovou větší část odpovědnosti za to, že budeme vytvářet bezpečí v tom vztahu, bezpečí pro naše manželky a taky pro naše děti. A já za ty roky, já jsem se to musel učit, protože víte většinou, že my s Alicí jsme sebrali jako mladý děcka. My jsme nevěděli vůbec, o čem to manželství je. My jsme jenom se rozhodli, protože jsme nějak k sobě měli blízko, v mnoha věcech jsme si rozuměli. A tak jsme se jenom rozhodli, že chceme spolu být. Já jsem říkal Alici, já bych s tebou chtěl být celý zbytek života, a co ty? A ona mi říká, já s tebou taky. A tak jsme se vzali. A pak přišly takové ty věci, kdy jsme poznávali, že to soužití, že není úplně jednoduchý. Protože Alice vyrostla v rodině, to byste nevěřili. Já jsem tam za ní začal jezdit a myslím, že ze začátku její rodiče se mnou měli trošku problém, protože já jsem vypadal na 15. Oni mysleli, že prostě žádná zodpovědnost v mým životě nebude. Já nevím, co si všechno mysleli a tak někdy jsme tak seděli jako rodina u nich a najednou, když její rodiče mezi sebou začali mluvit maďarsky, tak jsem tušil, že je to něco, že kdyby to řekli slovensky nebo česky, že by se mě to dotklo.
a nějak by mě to prostě zranilo. A tak jsem tolikrát slyšel, jak mluvili spolu maďarsky. Takže oni vyrostli, její Aliciny rodiče v Maďarsku a Alice potom, když jsme potom za několik let byli spolu a ona mi říká, víš, musím ti přeložit, co tehdy naši říkali. A tak jsem měl takový dobrý tušení, že to tak nějak bylo, ale ona mi to roky nepřeložila, protože chtěla, abych se učil milovat její rodiče, takový věci jsou. Víte, protože rodiče jsou různí a jejich rodina byla v tom jakoby trošku divná, že ta maďarština tam byla přirozenější než slovenština nebo čeština. A Alice to všechno tahala chtěla vzít do naší rodiny, protože měla za to, že tam vyrostla, že to bylo docela dobrý. A jednou zase jsme tam něco dělali a já nevím, co se dělo, a tatínek jí říká, Asta Minda Mikmekia. Já jsem myslel, že to je nějaký zaklínadlo, protože já jsem to slyšel tolikrát a pak jsem se Alici ptal, jako hele, co to je, a ona říká, to je jako, že ty jsi něco udělal nebo něco řekl, a on se tak podivil, že takovouhle věc řekl, Asta Minda Mikmekia. A pak už jsem, přestože jsem tomu nerozuměl, tak jenom jsem věděl, že je to jeho nějaký údiv, nebo že je překvapený z toho, jak jsem se zachoval, nebo co jsem řekl. A prostě zažil jsem tam spoustu a spoustu dalších nějakých věcí, které byly fakt divné. Nicméně, milovali mě a když to je jen taková perlička k tomu, že když posledních let života naší babičky, mojí tchyně milí a měli jsme ji, a někteří jste ji tady potkávali ještě v Praze, protože jsme ji vzali do Prahy a Alice ji vozila, nebo jsme ji vozili na vozíčku, protože už nezvládala a ona už nic nezvládala, a jsme ji krmili, Alice a holky přebalovali a všechno možný a jednou babička, jsme tam nějak spolu seděli a ona mi říká, Dobroslave, ani nevadí, že nejsi taký pekný, ale vím, že jsi dobrý. A asi jsem nebyl jenom její typ, protože Alice od začátku mi říká, že se jí líbím. Ale babička prostě, jak měla ty kořeny v Maďarsku, tak nebyl jsem takový ten černej, výrazný obočí, jak Brežněv. A prostě všechny takový ty věci, které můj tchán měl. A víte, přes tu rozdílnost jsme se naučili to, že když Boží slovo říká, že máme milovat naše rodiče, že si jich máme vážit, tak to je moje pozbuzení pro vás, ať jsou vaše rodiče jakýkoliv, anebo váš tchán a tchyně z kterékoliv strany, ať to vezmeme, tak vás si pozbudit, abyste se je učili milovat. Abyste se je učili přijímat takový, jací jsou, protože my nemůžeme za to, jací oni jsou, ale jsou to naše rodiče. Něco nám dali, něco přinesli do našich životů. Oni nás splodili, oni prostě můžou za to, že jsme tady. A možná ne vždycky jsme vyrostli v rodině, která nějak dobře fungovala, ale oni nás splodili a stalo se takový boží zázrak. A dneska jste tady, takže Bůh vás našel. Že Bůh to, co v našich životech bylo někde pokroucený, nějak zdeformovaný, že Bůh je ten, který když přišel do našich životů, tak to začal uzdravovat, začal z toho formovat něco nádherného, tak jak se na vás dívám. Ale vidím, že Bůh s váma má ještě trošku práce a to je dobrý, protože Bůh s náma má práci až úplně do konce. Víte, v manželství, tak jak o tom minulou neděli mluvil tady Stašek na konci, tak říkal o tom, že manželství je o tom, že jsme se rozhodli milovat toho druhého člověka. Přesto někdy se potýkáme s tím naším egem, s tím naším já, protože se máme tak rádi. Ale mám za to, že manželství je taková jedna z takových nejlepších škol o tom, jak se můžeme podřizovat Kristu, že se učíme. Tak jak se podřizujeme Kristu, že se učíme podřizovat, Boží slovo to říká v Efeským v 5. kapitole, tam je napsáno, že se v lásce, v manželství, že se v lásce máme podřizovat jeden druhému.
Je to Efeským 5. kapitola, myslím 21. verš. Tam je napsáno pro vás, kteří věříte v Ježíše Krista, a vám je to srozumitelný, že v Kristu, tak jak, že v Kristu se máme podřizovat jeden druhýmu. Ale co je to Kristus pro vás, který ho neznáte? Kristus je důkaz lásky. Kristus je důkaz toho, že aniž bychom si to za nějak zasloužili, že je tady někdo, kdo tě skutečně miluje, kdo chce naplňovat tvoje nitro, kdo ti chce říct, že by si tak přál, abys to zvládal lepší. A kdo je taky mocný to udělat pro tebe a pomoct ti, on je tím zobrazením lásky tady na zemi. A je tam napsáno, že v manželství, že se v lásce máme podávat jeden druhému. Já jsem se tady potkal v tom sále, asi je to už rok zpátky, s jedním klukem, který byl ženatý asi půl roku, a on mi říká, víš, já vím, že mám být hlavou rodiny, ale chci ti říct, že moc se mi to nedaří, protože manželka mě zatím nechce moc poslouchat. Můžeš mi dát nějakou dobrou radu? A já jsem mu říkal stejnou věc, já jsem mu říkal, jestli jsi to přijal takto slovo, že máš být hlavou rodiny, že seš takovej ten, od té doby, co ses oženil, seš takovej krák, který si tam sedne v tom křesle a všechno se kolem tebe bude točit a všichni tě budou poslouchat, tak pravděpodobně brzy z toho tvýho trůnu budeš sesazený. Protože hlavou máme vytvářet bezpečí pro naše manželky. A víte, já jsem se to učil, protože byl jsem mladý a mnohokrát jsem měl za to, že já potřebuju z té druhé strany nějaké věci a že Alice chce toho po mně moc. A ona nikdy nic moc nechtěla. Ona se mě vždycky ptala, co ti mám uvařit. A ona se ptala, jdeš do práce, co si vymeš na sebe, abys trochu vypadal. Víte, bez ní bych byl ztracený člověk. Ona mi koupila teď na Vánoce tenhle svetr a já říkám, červenou nebudu nosit. A ona říká, tu si vem, ta ti sluší. Prostě já, ona je ta, která mě od začátku někde vede a pomáhá mi. A víte to, chlapi, že bez našich manželek bychom byli mnohokrát, možná ne všichni, myslím, že Marian je taková výjimka, ale možná většina zná, že bychom byli takový spustlí chlapi. Věříte tomu? My toho moc nepotřebujeme k životu, ale taky, jak toho moc nepotřebujeme a nemáme toho vedle sebe, kdo nás pozbuzuje a nějak nás trošku vede v téhle věci, tak mám za to, že tak jak jsme mnohokrát skromní, jednodušší, prostě moc to nepotřebujeme, že bychom někde zhnili, nebo že bychom, já nevím co, ale manželství, vidíte to? Manželství je k tomu, aby jeden druhý jsme pomáhali v tom, kde ten druhý je obdarovaný pro to, aby nás doplňoval. A my jsme obdarovaní, aby jsme přinášeli něco pro ten vztah z té druhé strany. A já vím, kdy se moje Alice cítí vedle mě bezpečí. Ona vždycky, když o ní začnu mluvit a podívám se na ní, tak se dívá do země. A někdy někoho by mohlo napadnout, to budeš mít zas doma kartáč, ale to tak není. Protože ji neskutečně miluju. Ale vím, kdy se vedle mě cítí v tom vztahu bezpečí a to se snažím dělat od té doby, co jsem porozuměl tomu, o čem manželství je. Že je to hodnota vztahu. Že to není, abych já se měl dobře, ale že je to, aby mě záleželo na tom, že ten vedle mě se má dobře. A já vím, že jsou to dvě věci, které mi pomáhají celý ty roky k tomu to nějak udržovat, aby moje Alice se vedle mě cítila bezpečně v tom vztahu. A to je, jedna z těch věcí je, když ona ví, že je pořád moje jediná. A ta druhá věc je, když ví, že je pořád mnou milovaná. Víte, můžete mít hodně peněz nebo vůbec žádný. Mám za to, že nic z těchto věcí to není mocný tady to udělat, aby naše manželky se vedle nás v tom vztahu cítily skutečně jako ty naše princezny. Jako ty, na kterých nám tolik záleží.
A každý samozřejmě máme nějakou roli v tom manželství a ta doba, která je tady dneska, tak nám pomáhá nebo se trošku mění, protože když já vzpomínám, když mý rodiče se vzali a když nám vykládají, jak to bylo. Nás bylo 6 sourozenců, mamka byla tolik let doma, taťka chodil do hlavního zaměstnání a ještě měl 2 brigády, protože on se cítil, že jeho role je vydělat dostatek peněz, aby jsme nebyli hlady. A prostě tak to bylo. A mamka byla doma hodně s náma. A dneska je to trošku jiný, protože dneska, když se podívám na některé z vás a něco o vás vím, tak dneska je to tak, že některé manželky vydělávají daleko víc peněz než jejich manželé. Víte, ta doba přinesla něco, že se to někde posunulo v té společnosti a proto si myslím, že také taková ta rodina klasická, která byla dřív a držela hlavně kvůli tomu, že ten chlap se opravdu staral o to, aby zabezpečil tu rodinu a manželka byla doma a moc toho neměla, měla to, co chlap dones a prostě to jim stačilo nějak, ale nějak tvořili tu rodinu, nějak se o ní starali, nějak vychovávali svoje děti. Ale dneska je tady doba, kdy je skoro určitě jednoduchý odejít. Minulou neděli jsem tady slyšel, připekla si palačinky, jdu někam jinam, kde někdo nepřipeče. Prostě nějaká obyčejná věc, která se stane, nějaké problémy, které dneska jsou. Víte, dneska je doba, kdy lidé nechtějí řešit. Nechtějí řešit problémy. Ale Pán Bůh nás pozbuzuje k tomu, aby jsme vytvořili ten neskutečný obraz manželství, o kterém on přemýšlel, když přemýšlel o našem manželství. Aby jsme drželi spolu, aby jsme to nepustili. A samozřejmě ne každému se to povede nebo to zvládne, protože vždycky na to musíme být dva, aby jsme to tvořili. Pokud je to jenom z jedné strany, tak bude tak dlouho pokulhávat. Co to bylo? Budík ráno. A tak to bude tak dlouho pokulhávat, až to jednou padne. Ale my potřebujeme vědět, že jsme na to dva. A my potřebujeme zvlášť možná jako chlapi, protože manželkám je přirozenější vytvářet takový ten krb domová. Já teď, když jsem pročítal nějaké věci na internetu, tak jednu takovou věc o krbu jsem tam četl. A my chlapi bychom to měli rádi, aby jsme přišli domů a v krbu hořelo a měli jsme takový to pohodlí. A protože jsme měli tolik práce a tolik lidí nás chtělo naštvat, ale my jsme se nedali a prostě jsme to zvládli, ustáli, ale těšíme se domů do té rodinné pohody a mělo by to tak být a těšíme se, že ten krb bude hořet a tam v několika těch textech, který jsem četl, tam bylo napsané, že ale my chlapi jsme zodpovědní za to, aby v tom krbu ten oheň hořel. Manželky jsou tím krbem a je to tam, je to to příjemné místo, ale my jsme zodpovědní, aby v tom krbu hořelo. A to je ta naše zodpovědnost z naší strany. Víte, a my potřebujeme v tom dnešním zhonu a v těch tlacích všech a v té zaneprázdněnosti, kdy máme tolik práce a tolik nějakých starostí mimo náš domov, tak potřebujeme vědět to, že, a mnozí to říkáte, že po něm vaše manželka je pro vás na tom prvním místě. Že vaše rodina je pro vás na tom prvním místě. A víte, někdy to říkáme, možná protože víme, že to tak má být, ale možná ne vždycky to naplňujeme prakticky. Víte, někdy já si vzpomínám na to, když jsem uvěřil v Ježíše Krista se sourozencema všichni a my jsme pak nějak vykolejeli z toho normálního chodu rodiny a najednou jsme měli za to, že uklízet doma a pomáhat našim, že to je tak zbytečný, protože sloužit Bohu, to je to, co jsme najednou viděli, že máme dělat. A tak jsme se modlívali jako sourozenci a měli jsme nějaké malé hospodářství doma a s našima jsme se scházeli a říkali jsme, musíte taky sloužit Bohu jako my. A tak jsme se modlívali a naše pusa byla plná lásky.
A si vzpomínám, jak jednou taťka si nás všech šest takhle se řadil a říká nám, máte plnou hubu lásky, ale skutek utek. A já se na to někdy vzpomenu, když jsme s Alicí a někdy se mi nechce něco udělat pro ní. Víte, že jsem takový, že někdy jakoby se s tím peru udělat ten krok, že někdy se mi nechce, kvůli možná mojí pohodlnosti, nebo já jen kvůli něčemu. A mnohokrát v ten moment jsem si vzpomněl, nebo se mi vybavilo to, co teďka tehdy taťka, když nás tak, tamhle, takhle šest sourozenců stálo před ním, on nám říká, je to hezký, máte plnou hubu lásky, ale láska je praktická. Láska přináší něco. Láska něco buduje a utváří. Víte, včera jsem seděl doma, ne v pátek to bylo, a já jsem seděl doma, něco jsem četl a Alice tam přišla za mnou, donesla mi kafe, ptala se, Dobroslave, chceš kafe? A já říkám, jo, budeš hodná. A tak mi ho donesla, když už se zase dívá do země a tak mi ho donesla a říká mi, miláčku tady, nebo milý, tady ti nesu to kafe. A pak říká něco, nějaký cukr byky. A já říkám, teď víš, že nesladím. Tak koukám, že ona to ví dobře, že nesladím a má prý cukr byky něco a já říkám, co, teď jako já nesladím, teď to víš, jaký cukr, nebo kde jsi mi něco dal, ty jsi mi se spletla a dala jsi mi tam cukr a ona říká, ne, ty už tomu nerozumíš, já na tebe dělám oči. A já, když jsme byli mladí, já jsem tomu rozuměl, když na mě dělala oči, tak mi to bylo tak jasný a prostě se to ve mně všechno takhle zvedalo a teďkom po těch letech to zevšednělo nějak, nebo já nevím, kde se to prostě odebralo, podělo a ona mi hezky donese kafe, jak mi sahá na ruku a říká, tak se na mě dívala hezky a říká, cukrbyky, nebo něco takového, já nevím. Říkám, astaminda, mikmeky, jako... A ta byla ráda, že se cítila zase doma s tou maďarštinou. Víte, poslední věc. Je to tolik, co bych s váma rád, tolik legrace, kterou bych s váma rád sdílel o tom, jak to máme. My jsme včera byli, to, že víme, že dneska není čas a tak jsme říkali, uděláme si Valentína, tak jsme šli na Petří nahoru a tam těma parkama a já jsem ji tam vyfotil, tam už rozkvetlí krásně ty stromy byly a tak pár fotek je a ona říká, nedávej to na Facebook a měli jsme takovýho pěknýho Valentína včera. Včera pak jsme přišli domů a tak jsme přivolali výtah a jak jsme vešli do toho výtahu, tak až se dveře zavřely, tak já jsem ji tak přitlačil na tu zeď tam. A dal jsem jí takovou dlouhou pusu, 3 patra trvala, my bydlíme ve 3. patře a Alice pak se otevřely ty dveře a ona říká, už dosa a pak mi víte, co říká, tady naproti jsou 12-patrový paneláky. A to by bylo tak hezký. Víte, a to jsou takové malé věci, kterýma můžeme pořád ten vztah dělat živej a živej. Pořád čerstvej a čerstvej. To jsou takové malé věci, kterými si můžeme prokazovat to, že se skutečně milujeme, že nám na sobě záleží, že společně vytváříme něco, co má takovou společnou hodnotu, že se bavíme o věcech, které jsou ještě před náma, protože před rokem, myslím, v lednu před rokem, když jsme nějak se spolu bavili, tak máme za to, že Bůh nám říkal, že je před náma 10 nejvýjimečnějších let, který prožijeme tady. A to není, to nemyslím o tom, že ji budu víc milovat, doufám, že jo, ale to jsou věci, které ještě Pán Bůh pro nás připravil, aby jsme do nich mohli vejít, aby jsme je mohli vzít, aby jsme mohli vidět to, že spolu jako tým
spolu jako tým, i když mnohokrát každý někde jinde, že se můžeme podílet na něčem, co nám Pán Bůh dal pro nás dva a proto, aby jsme se mohli nějakým způsobem dotknout naší společnosti. Jedna důležitá věc, já jsem to teď měl, když jsme dělali ten gala večer, chtěl jsem všechny chlapy pozbudit, a ne chlapy, ono je to i o holkách. My potřebujeme v tom vztahu, v té dnešní době vzhlášť, hlídat takovou rovnováhu. Takovou rovnováhu v tom, že tady ta další strana té golfové hole, já jsem před 3 rokama dostal sadu golfových holí, ale od té doby jsem nikdy nebyl na golfovém hřišti. Myslím, že potřebuju od mnohých z vás pozbuzení, bo abyste mě vytáhli. A tady ta další strana, ty golfové hole, to představuje to, že jsme v práci, kde potřebujeme dát tolik času. Možná někde tady ten konec, kde se ta hůl drží, můžou být naše koníčky, které máme rádi a kde chodíme si zahrát fotbal nebo golf, nebo já nevím, prostě tenis, squash nebo cokoliv. A pak vidíme, že zbývá trošku méně času, který pokud žijeme v manželství, tak potřebujeme dát naší rodině a našim manželkám. A vidíme, že ten čas tady, že není tak velký, většinou není tak velký jako tady, někteří si to umí zařídit, ale většinou je to tak. A chci vás pozbudit, že potřebujeme hlídat tu rovnováhu. Potřebujeme hlídat to, aby to bylo v rovnováze, protože přirozeně pro nás, pro chlapy, pro většinu chlapů, ne pro každého, je to tak, že je nám přirozenější šidit tady, než v práci, kde něco vytváříme, kde možná jdem za nějakou kariérou a máme za to, že bez nás by ty věci nikdy nešly. Ale chci vám říct, šly by. A tak někdy ani si nevšimneme a ta strana to převažuje. A přesto můžeme říkat, a mnohdy i v takové době, kdy delší dobu je to takhle převážený, tak jsme schopni říct, že máme rodinu na prvním místě. Ale náš skutek mnohdy někde se ztrácí pryč. A možná si pamatujte jenom to slovo mýho taťky, máte plnou hubu lásky. A my to potřebujeme někde změnit, potřebujeme o tom přemýšlet a když o tom budeme přemýšlet, tak potom jsme schopni dělat rozhodnutí, aby jsme to drželi někde v rovnováze. Protože naše manželky jsou mnohdy, moje Alice už ne, ale když si vzpomínám, když jsme měli děti malý, 3 děti v jednom pokojáči. Já jsem chodil v 6 hodin ráno do práce a vracel jsem se, to, že jsme stavěli barák, jsem se vracel v 10, v půl 11 večer, každý den. A když jsem přišel domů, tak jen jsem se ptal Alice, jak se směla, jak se to zvládala. Ona říká, je to těžký. A já jsem se ptal, co můžu udělat pro to, abych ti to malinko usnadnil, protože chodím do práce a stavím barák. A ona mi říká, kdyby si zvládnul chodit domů už v 9 hodin večer, tak budu vděčná za tu hodinu, kterou spolu můžeme mít. A tak jsem to změnil a začal jsem chodit v 9 hodin večer. A většinou naše 3 dcery už byly uložený. Teď jsem o tom přemýšlel, že to bylo tak, že jsme bydleli v tom panáku a já jsem přišel a něco jsme si hezkýho řekli, ale většinou jsme šli ven někde na vzduch. Byl tam takový kopec mezi panelákama a my jsme si vzali boby nebo saně. A naše holky spaly a my jsme si říkali, máme půl hodinu na to, aby jsme si to užili takovým způsobem. A šli jsme bobovat, šli jsme sáňkovat, kolikrát jsme se tam vyváleli a byla to taková legrace. Víte, to jsou ty věci, které vám pomáhají nenechat zevšednit ten vztah. Protože to Boží slovo, že máme být jedním, že máme být tak srostlí, že až se staneme jedním, že prokazujeme lásku jeden druhýmu, aby jsme se v tom vztahu cítili tak potřebujeme pro to něco dělat. Pojďme se modlit. Pane, já ti děkuju za to, že jsi to ty, kdo vymyslel manželství.
že jsi to ty, kdo nás vede a dává nám tu touhu jeden pro druhýho. Jeden po druhým, aby jsme měli někoho vedle sebe, o koho se můžeme opřít, koho taky můžeme milovat. Kdo se stane tolik součástí našeho života, že budeme na konci vidět, že už nejsme stromy dva, ale že jsme jeden. A já se modlím, Pane, za to, ať jsme kdekoliv v tom vztahu dneska, ať jsme prostě v nějaký krizi, anebo ať je to zrovna dobrý, já se modlím za to, aby si nám pomohl, Pane. Aby si nám pomohl, aby jsme mohli, pokud máme něco změnit, aby jsme to mohli změnit. Aby jsme věděli, že tvoje slovo říká, že ten druhý má být přednější pro nás, než jsme my sami. Protože tvoje láska je taková, která dává, aniž by čekala zpátky, Pane. Aby jsme nechtěli, aby jsme nebyli těmi, kdo obchodují s láskou. Aby jsme nebyli těmi, kdo říká, kdy pokud ty uděláš to, tak já udělám tady to, budem takový vyrovnaný. Ale aby jsme, tak jak ty nás miluješ, Pane, tou láskou, která nečeká zpátky. Aby jsme se takhle naučili milovat jeden druhýho, Pane. Aby jsme se naučili přinášet do života našeho partnera ty věci, které ho potěšují, které ho pozvedají, které mu dávají ujištění, že jsme skutečně tím, kdo ho miluje. Já se modlím, Pane, aby tam, kde to nezvládáme, aby jsme se více přimknuli k tobě. Aby jsme volali k tobě, Pane, tak jak jsem četl z toho 40. žalmu, že když jsem k tobě volal, ty jsi naklonil ucho ke mně a že jsi mě vyslyšel a že jsi mě z toho bláta, v kterým jsem zrovna byl, že jsi mě vytáhl a postavil jsi na skálu nohy mé a kroky mé si utvrdil, Pane, upevnil. Já se modlím za každýho, Pane, kdo se dneska cítí, že je ve vztahu, že je v manželství, ale že je v tom blátě, aby volal k tobě, volej k Bohu, aby to udělal, aby tě vytáhl, aby ti pomohl, aby tím, že budeš podřizovat svůj život jemu, že si zamiluješ ten boží zákon, že on to potom způsobí ve tvém životě. Pane, svět kolem nás je tolik v troskách a přitom naše společnost říká, že manželství je základem státu a rodina je základem státu. A já se modlím, Pane, za to, ať jsme tady jakkoliv, Pane, svobodní, rozvedení, v první nebo ve druhém manželství, nebo ještě v jiným, Pane, já se modlím za to, aby tam, kde dneska jsme, aby když porozumíme a uchopíme ty věci, aby jsme mohli přinášet něco, co uzdravuje naši společnost, aby jsme se mohli stát nějakým příkladem, Pane. Aby jsme se mohli stát příkladem a vlivnými v tom, že jsi nám pomohl tam, kde jsme neměli sílu. Že jsi nám pomohl porozumět těm věcem o manželství a že jsi nám dal sílu rozhodovat se dobrým způsobem. Aby naše manželství, Pane, mohla být pevná, aby jsme se milovali, aby jsme se těšili, že máme jeden druhého. Pane, už nechceme být nepřátelé, kteří bojují proti sobě a bojují za svoje věci. Chceme být jedno, tak jak je to v tom tvým nápadu, Pane, a v tvých očích dobrý. A takže že nám každým, kdo je tady dneska, ať jsi v manželství nebo jsi sám, že nám ti především to, aby mohly být upevněny tvoje nohy, aby si mohl stát na té skále, kterou je Kristus. Protože on je ten, který tě povede. Amen. Amen, církev.